Čauky všichni, já vás vítám u dalšího videa. A dneska tu jsme u Karůlky a budeme tady pít. Tady máme v čepici připravený takový věci a budeme si losovat. A je tam, že třeba nikdo nebude koukat, nebo bude mít. Nikdo nebude šahat. No, přesně takovýhle ty věci. Takže to zkusíme a doufám, že vám tohle video bude líbit. Pokud bude, sem dejte like, taky mi sem dejte odběr, nebo mi dejte like na jiný video a jdeme na to. Můžu začít? Jo. Jo. Já se bojím, jo? Já tak. Já nebudu to. Až to nebudem, jo. Všichni. 3, 2, 1, teď. Já budu mít sluchátko. Já taky. Nesahat rukama. Jo. A máme ten recept někde? Já mám AirPody. A nějakou hlasí. Co máš, ty sluchátka? Jo. My spolu vůbec nemůžeme komunikovat. To bude na stole. Tady je. Takže. Můžeme se, ale fakt nekoukejte, jo? Já nevidím nic. Takže máme tu recept, já vám ho ukážu, jo? 180 gramů másla. Jo, na mě nesmí. Sakra. Podáš jí, prosím? No, já nemůžu se. Já nechci mlčet. Někdo musíme mít mlčení. Tak budeš mlčet. Jo, já chci mlčet. Ne, já budu mlčet, Peťo. Můžeme začít teda. Takže 180 gramů másla. Je to 180 gramů. Já se snažím. Počkej, to se musí rozehřát. Faru, to se musí rozehřát. Vidnej kastrůlek. No. Baru. Tak kastrůlek. Potřebujeme na smora. A váhu, vidnej váhu. Já teď mě úplně deja vu. Co to je? Co se s tím dělá? Já to budu míchat. Ale teď musíme rozehřát máslo. Já myslím, že mi dává to máslo. Do tohohle. Počet. Je. 78. Ještě. To bude sem celý. 80. Hezky. Přesně. Jde mi to sem a Šárinka bude míchat. Dostaneš vařeč. A kde jsi? Chytni si. To se musí roztopit. Jsi je porádná. Jo, chytni si. Varu, podej nějakou tutu. No tak na. A zatím ještě nemusíš mít. My jsme to první na začátku videa. To je vtip. To je vtip. A je to vidět na tom videu. Co dál? 213 gramů třtinový cukr. Tak to můžeme odměřit, ne, zatím. Třtinový cukr. To je tohle. Aha, tak. Teď máte, jestli si mám jednoho. 213 tam bylo. Tak jedno ťuknutí je ne a dvě ťuknutí jsou ano. Co ne? Chala, 205, 9, 13. Hezky. Já ti nerozumím. Můžu to nasypat do té misky? Cukr krupice. No počkej, musím... Já vás neslyším. Ne. Co je? Ach můj bože. Co mám dělat? Ne. Takže mám počkat ještě, jo? Teď? Ještě mám počkat s tímhletím, protože se to bude míchávat, že jo? Ano. Jo. A do hněda, takže ještě furt míchám. Já mám úplně stejnou. No. Až to bude hnědý, tak do toho přidáme ten třtinový cukr. Eliško, pojď. Wow. Yeah. Tenhle si dala přes pusu ten šátek. Aha. Oh. To musíme natočit. Čárinka míchá. Ahoj. No, me. Co dělat? Ah, Baru. To je hrozná písnička. Hele, už to začíná bublat. To se tady budeme celou dobu máslo se to bude jenom dělat. Ty máš úplně stejnou. To je úplně bublá. Ještě chvíli a bude to hnědý. Já ti nerozumím! To je Louis. Už to bude. Co mám dělat? Napiš mi na papírek. Koukejte lidi. Wow. Je tam můj prst tady. Na stranu! Teda potom to máslo. Já to jakože dám takhle, ať tam je vidět. A pak tam dá ten cukr, pak bílej cukr a smíchá se to a pak tam teprve dá ten žloudek. Ale přeleje se to do té mísy. On to tam dá? Jo, už. Už to nalejte do toho. Tak, teď ti to Barunka vezme. Barunka ti to vezme. My celý video budeme dělat jenom máslo. Opatrně, to bude pálit tohle. Tak prostě to nalejte. Já se bojím. Dovnitř! Buch! Já chtěl být taky hluchý!
Slepá! Peťa tě vede. Kam? Ne, tam je pár šlečky. Tak vylej to! Takže to praskne, ale no. Bojí se, že to vybuchne. Jo, nasyp to tam, nasyp. Co tam je dál? Co? Dál co je? Jo. Můžu se kouknout, počkej. 200 gramů cukr krupice do toho. Tu misku. A do toho cukr krupice ještě. 200 gramů. A ještě sypej, ještě trošku. Lžičku, paru, lžičku, počkej, ještě 200 gramů. Kolik toho potřebuje? Počkej, tak. Ještě 9, 8, 7, 6, 5, a ještě 3. Stačí. Dobrý, dobrý. Jo, takhle. A budem zamíchat? A, můžu? Jo, jo, jo. Jo, to je pěkný. Co dám? Jo. Jeden žloudek. Můžu? Jedno vejce. Jo, dejte šanci. Jako přijde do toho jeden žloudek. Jedno vejce. Žloudek to chceš? Tady. Počkej, žloudek to ne. Já to zvládnu. Ne, šalinko, žloudek. Jo, to dá, to bude dobrý. Do skleničky budeš dávat žloudek. Jo, to dá. A jednu lžíce vanilkový extrakt. Dá někdo jednu lžíce vanilkový extrakt? Já. Tak jednu lžíce vanilkový extrakt. Ty stranu, ať neuteče. Já umím. Wow. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Pozor, pozor, pozor. Dobrý. Jo, pozor. A pozor, drž to. Jo, dobrý, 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 dobrý. Jo, a už to můžeš hodit doleva, ještě. Jo, jo, ještě, jo. Ještě, jo, tady, jo. Jo. Wow. Jo, tak, a teď tam hodíš jenom celý vajíčko. Prostě celý. Ah. Jo. Dáme z kuřátka. Tak, míchej. Tak a počkej, co je tady dál? Pořádně. Tak, 150 gramů hladká mouka. Dali jste tam ten vanilkový extra. Jo, dali. Počkej, změním písničku. Jo, a to tam spad. Co je? Já mu tam spadla to sluchátko. Peťo. 150 gramů hladká mouka, 3/4 lžičky jedlé sody a 1 lžička soli. Jo, hraje. Tak to tam letí ten nerpo. Tak, dobrý. A ještě potřebujeme 3/4 lžičky jedlé sody a 1 lžičku soli. Tak já málo. Já nic nedělala. Tak, takže tohle to, co je dole, nemusím. A ještě tu čokoládu potom ještě. Dole. Vypadá to celkem dobře. No ten dort. Že? Tak co děláme? Okay. Pořádně, pořádně, úplně. Sušenkovou. Aha. A dáme tam ty lotušky. A to je všechno vlastně, ne? Až na vrch, ne? Aha, a prkyň to asi loftem moc nevazí. Můžu taky nemluvit. Tak jo. Podle mě bychom tam měli to dát ještě trochu mouky, protože je to nějaký divný. Uh-huh. Trošku mouky, ale pak to stejně dá do té lednice. Víš taky. Krajej! Nadáš mi to? Já toho trošku vidím. Na 30 minut do lednice. Není, ne? Do lednice. Baru, dodělej to. To budou velký kusy lidi. Dej si to nahoru. To nejde. Tak je, ne. Loktem můžeš. Já se pak počkej, počkej, nepouštěj to. Ne, já se taky koukám. Ne, to mi nesmí. Nesmíš? Počkej, nepadá. To je moc ukaž to. Počkej. No tak to dodělej. Dobrý. Úplně ti to jde. Tak asi stačí, ne? Tak jo, tak teď to půjde do... Do lednice. Kdo jsi? Taky. Jsem tam vidět, jak otvírám lednice. Karinka bude hlavně válet kulečky. Můžu, mamko? Baru, můžu. A jak velký? Počkej, a tak to si můžete vzít lžíci, ne? To odměřit lžící. A jak to odměřím, když ještě to nevidím? Jo, dobrý. A tak musíte jo, taky. Jo, jo, přesně tam. Dobrý, Šárko, pojď. Takhle. A ještě trošinku. Tak. Nebo jak velký chcete ty sušenky? To je strašně no, velký, ne? Jo. Takhle, no, bych, no, tak takhle možná... bych udělala. Můžu. Jakože jich bude víc. Jo, dobře, no. Koule z toho udělej. Tak a pak tady barunce a ono to dá na plech. Jo, dobrý, dobrý, už to skoro máš. Dobrý. Co to je za písničku? To je jak z nějakého cirkusu úplně na začátku. Teď už ne, ale na začátku tam bylo taky to je trošku jiný cirkus, ne? Co?
Letěl jde o bomby úplně. Jo, bomba, pecky, bomba, pecky. Když jsi mi umastil, tak ti dám do držky. Pak je tak pojď dělat kuličky. Řekněte jí to. Mám to vzít? Tak já už jich udělala hodně. Já to vezmu. Tak co? Já otevřu troubu. Tak já nevím. Tak. A kde je ta čokoláda? A kde mě strká? A ty lotus. Jo, Baru, dáme na vrch vždycky kousek lotusky. Kde nejsem? Wow. Sušenka na sušence. A proč na lotus? To jsem džup. Lotusky jsou na to moc drahé. Jo, počkej, já otevřu a ty tam dáš, jo? Jo, já dám. Krása, krása, dobrý. Pamatujte si 16, takže ve 28 vyndáváme. Máme to tam, lidi, já. Potom vám ukážeme výsledek našich sušenek. Zatím. Ahoj. Ahoj. Už to máme tady v troubě a je to úplně hustý. Snad to bude dobrý. Tak. A tím pádem nesmíme spadnout, víš? To nevadí. Čau. Tady máme sušenky. Jo. To je první várka. Tam jsme dali úplně valentýnský takový ozdobečky, tak uvidíme. Takže tady máme naše sušenky druhý. A takhle jsme hezky valentýnské ozdoby. A tady teda jsou ty druhý, no. Ty nejsou moc hezky. Udělej taste test a ať víme, jestli jsou dobrý. Nevím. Kolik dáváš bodů? Kolik bodů? 4. Dobře, a ty Šárinko? Tak 3,5. A ty Baru? Já nevím. Dobře, a Lucinko? 2. No já asi 3, no, ale tyhle jsou celkem dobrý.